Má extrémně vzácné onemocnění, kterým trpí jen desítky lidí na celém světě. 9letému Damiánkovi zatím nedovolí samostatnou chůzi a jeho mamince diagnóza ZTTK syndrom obrátila život na ruby. Na Lifey.cz vítám v rámci tématu Nemoc dítěte mi změnila život Danielu Klívarovou. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Já prozradím, Danielko, že se známe dlouho a já vím, že jsi člověk oddaný tomu, co dělá. Býval to tanec, pak to byla práce reportérky v televizi a pak se narodil Damiánek. Život se ti změnil daleko víc, než kdyby se narodilo úplně zdravé miminko, i když bylo to od začátku až tak fatální, nebo to bylo jinak na začátku? Tak ze začátku to moje těhotenství probíhalo asi jako každé jiné těhotenství, které se zdá být v pořádku. Já jsem se zaplatila v té době, byla nabídka prvotrimestrálního screeningu hrazeného, tak jsem se ho uhradila, všechno vyšlo v pořádku, ty testy neukazovaly na jakýkoliv problém. Druhotrimestrální screening, tam ty krevní testy taky vyšly, jakože miminko je zdravé, čeká nás krásná budoucnost pomalu, ale bohužel potom při jednom ultrazvuku se ukázalo, že Damiánek bude mít nemocné srdíčko. A začal samozřejmě celý kolotoč různých vyšetření. Odebíral mi také plodovou vodu, aby se vyloučily třeba aby se vyloučila genetická onemocnění. A to všechno bylo také v pořádku. A my jsme ještě zjišťovali, jestli vlastně to srdíčko půjde operovat. Tenkrát nám nakonec řekl, že ano. Ale samozřejmě by záleželo na tom, jak se Damiánek dál bude v bříšku vyvíjet. Damiánek se vyvíjel vcelku dobře, jenom potom před koncem těhotenství přestával dobře růst, což zpětně už vím, že u těchto miminek je běžná situace. A tenkrát nikdo nevěděl, proč, co se děje. Takže už jsem ke konci, já jsem vlastně téměř do posledka pracovala, ještě musím říct. A protože jsem nechtěla být doma, nechtěla jsem odpočívat, říkala jsem si, co já budu doma dělat. Takže jsem do posledka pracovala a pak, když už jsem si vzala to volno, že teda už opravdu jako zůstanu doma, tak jsem asi 3 dny na to skončila v nemocnici s tím, že už mě jako nenechají ani doma, že mě budou pozorovat a že budou hlídat, jak na tom Damián je a případně budu muset předčasně porodit. Naštěstí se Damiánka podařilo vlastně donosit do termínu. Já jsem potom rodila císařským řezem a hned vlastně Damiánek byl v péči na JIPu, kde sledovali právě ten stav jeho ohledně srdíčka a potom nakonec v měsíci a půl podstoupil první operaci. Ta dopadla dobře. Všechno se zdálo být v pořádku. Nicméně oni nás asi po 2 měsících propustili z nemocnice a vlastně postupně a během dalších měsíců a let se objevovaly další komplikace. A nikdo nevěděl, proč, co se vlastně děje. Ta diagnóza ZTTK syndrom přišla až v jeho 6 letech, vlastně v době, kdyby ty jsi ho vedla do školy. Je to tak. Co to je ZTTK syndrom? ZTTK je extrémně vzácné genetické onemocnění. My v současné době, říkám my, protože jsem v kontaktu s rodiči v podstatě z celého světa, kteří o tomto onemocnění vědí u svých dětí, tak my víme, že nás je zhruba nějakých 200 pacientů s tímto syndromem je. A samozřejmě reálně jich může být více, ale ne každý asi se k té diagnoze dostane. Ne každý o tom ví. A je to tedy extrémně vzácné genetické onemocnění, které je multisystémové. To znamená, že postihuje vícero orgánových soustav. A u každého se projevuje jinak. Záleží právě, kde je ta odchylka v té genetické informaci. A u nás to znamená celou řadu komplikací, u nás konkrétně u Damiánka. Tak jak na tom Damiánek je teď v 9 letech, jaké má komplikace? Já jsem říkala schůzí, ale co dalšího? Tak je to tak, samostatně zatím nechodí, dělá obrovské pokroky a samostatně ještě nemluví. On se snaží velmi napodobovat řeč, ale nedokáže ještě dobře artikulovat. Byť výborně rozumí všemu, ale dorozumívá se vlastně v podstatě pomocí několika slůvek, pomocí několika znaků. Učíme se tady znakovat, ale jde to, ty jednoduché znaky zaznakuje, ty složitější už budou hůře provést zatím. A v podstatě užívá několik léků denně. Potřebuje dopomoc úplně se všemi úkony běžného života. To, co každý děláme sám za sebe, tak s tím vším Damiánek potřebuje pomoc. Potřebuje pomoc s hygienou raní, potřebuje nakrmit, byť teď už teda asi tak měsíc dělá pokroky, že už se vehementně snaží sám i s tím příborem jíst, ale dlouhou dobu to nešlo, jako ty ručičky neposlouchaly. Teď je to mnohem lepší. A
Máme například kvůli vrozenému imunodeficitu, který nám hodně zamával taky se životem, tak máme domácí výuku zatím ještě. Takže my se doma i učíme, my doma se učíme, cvičíme, děláme v podstatě všechno. Jezdíme na hromadu kontrol, my máme asi zhruba 15 míst různých ambulancí i rehabilitací, kam dojíždíme. Hledáme teď ještě nějaké třeba nové specialisty, co se ukázalo, že ještě potřebujeme dořešit. A v podstatě je to takový velký koloběh. Zbývá v tomhle kolotoči, v tom koloběhu vůbec čas. Chtěla jsem se zeptat, co nám Janka baví, víš, ale jestli má vůbec čas na nějaký záliby svoje. Určitě ano, ano, protože on přece jenom i Damiánek, i jiné děti, které mají třeba speciální potřeby, tak nevydrží úplně s koncentrací třeba při výuce sedět 6 hodin téměř v kuse jenom s krátkými přestávkami nebo i déle. Takže ty přestávky mívá delší a potřebuje vlastně takový ten prostor na tu svoji vlastní nějakou hru, kde on si velmi rád hraje, jako každé malé dítě s nejrůznějšími hračkami. Miluje samozřejmě také digitální technologie, ale naštěstí i knížky je hrozně rád, když mu čtu. Za což jsem vděčná teda. Miluje například pejsky, to je taky prostě milovník pejsků. A má rád hodně děti. Taky. A taky po tobě je to velký smíšek. Je to tak, je to tak. Někdy jako bych viděla sebe, když jsem byla malá, prostě má obrovské záchvaty smíchu. Vymýšlí různé šprýmy, vtipy, snaží se rozesmát a když se někdo na to chytne, tak je fakt šťastný. A jo, je s ním legrace. Jsou to momenty třeba, kdy se takhle směje, kdy si říká, že ten boj za to zlepšení za to opravdu stojí? Rozhodně ano, rozhodně ano. A nejenom to, kdy se tak krásně směje, ale i když natáhne ty své malé ručičky ke mně, obejme mě sám od sebe, dá mi pusy. Nebo mě pohladí po vlasech, řekne mama nebo mami. A tak to je nádherný. To prostě v tu chvíli se jako rodič úplně rozplývám a udělá bych první, poslední. Já jsem teď taky viděla na sítích, že viděla jsem, že Damiánek šel. Já jsem řekla, že nezvládá samostatnou chůzi. Nicméně to video, které jsem viděla asi včera nebo 2 dny zpátky, tak tam sám šel. To je velký pokrok. Je to tak. Je to obrovský pokrok. A povedlo se nám to díky... Samozřejmě není to jeden cvik, jeden moment, jedno zařízení, kde rehabilitujeme. Je to vlastně celá ta léta té práce na tom pohybovém vývoji. Ale momentálně rehabilitujeme v Astře, v neurorehabilitačním centru. A musím říct, že to je to, co nám teď ohromně pomáhá. A právě tam s jednou naší fyzioterapeutkou tak krásně šel sám. Opravdu ona od něj dala ty ruce pryč a nechala ho jít a Damiánek se vykračoval. Pro mě to jako bylo úplně, jak kdybych se ocitla ve sci-fi. A samozřejmě jsem byla ohromně dojata a byla jsem z toho úplně vyřízená, když jsem to viděla. To ti věřím, já myslím, že rodiče jsou dojatí, když kolem roku dítě začne chodit. Ano. A to je taková ta běžná ale věc. Ano. A ty čekáš 9 let a najednou přesně to vidíš, takže to musí být minimálně 9x znásobené. Možná, že ano. Je to tak. Nicméně Damiánek má nějaké speciální ortézy. Co všechno mu může pomoct vlastně v tom vývoji, v tom, aby dělal pokroky? Určitě. My teď máme speciální ortézy, které jsou to takzvané STBO ortézy. Mně ten název nic neříká. Myslím si, že tomu, kdo v tom nedělá, tak neřekne nic. Ale důležité je, že u nás se bohužel nevyrábí v tuto chvíli. A my kvůli ním jezdíme do Vídně, do Rakouska. A musím říct, že s tou péčí, teda tam jsem ohromně spokojená. Je to obrovský rozdíl, co jsme zažili třeba při zhotovování ortéz tady v Čechách. Bohužel, musím to tak říct. A to, co tu péči, kterou jsme zažili tam, bylo to naprosto precizní, vlastně naprosto precizní zhotovení, dlouhé zkoušení, jestli ty ortézy opravdu suprově sedí, jestli tam není jakýkoliv problém. A i potom ty následné kontroly tam probíhají. Takže díky těm ortézám Damiánek má dobře postavené, že tak řeknu dětsky, tlapky, dobře postavená chodidla, nebortí se mu, protože bohužel má i vývojovou vadu v kotníčcích, a která by mu do budoucna mohla dělat obrovský problém, takže ty ortézy jsou nezbytné, ale oni mu navíc umožňují velkou stabilitu. Takže on ty nožičky se nebortí, on má velkou oporu teď v těch nožičkách, k tomu má ještě speciální boty, které jsou teda dražší než jakýkoliv boty, které jsem si kdy já pořídila, a ty taky ještě to podporují, tu stabilitu. Ty si tak nakousla tu finanční stránku. Říkáš ortézy, drahé boty, rehabilitace. Kolik to všechno stojí měsíčně nebo ročně? To máš zhruba spočítané. Ty výdaje samozřejmě, oni tak kolísají. Ty ortézy, když jsme je pořizovali, vyšly na 100 000 zhruba. Nějakých necelých 4 000 euro. Ty boty jedny stojí 214 euro, takže nějakých zhruba 5 000.
A teď to jsou jenom jedny jediné boty k tomu. Samozřejmě to dítě potřebuje na různá roční období, ideálně také samozřejmě jedny ven, jedny na doma, aby se pořád nemuseli ty boty mít. Takže jenom ty ortézy jsou vysoká položka. Samozřejmě tak, jak roste nožička, musí se upravovat, musí se pak vyměnit za nové, což je jako docela drsný. Po té finanční stránce. Takže jsme ve 100 tisících ročně? Jsme ve 100 tisících, ano, je to tak. My jsme zrovna i minulý rok pořizovali vlastně poprvé první vozíček, předtím jsme měli rehabilitační kočárek, novou ortopedickou židličku, nebo rehabilitační, protože z té první nám Damiánek vyrostl. A potom chodítko speciální, to jsou všechno opravdu, jsou buď 100 tisíce nebo vyšší 10 tisíce. Řádově. A do toho speciální zádržní systém do auta. Takže my to máme financované z různých zdrojů, protože to už bych prostě sama nedala. Ano, protože ještě je důležité říct, že se na to sama tatínek odešel. Byl to ten případ, kdy to zkrátka nezvládl? Kdy to chvíli zvládal, pak ne? Nebo Myslím si, že ne. Že u nás, jako občas jsem toto slyšela, když se někdo dozvěděl, že jsem zůstala sama, tak mi řekl, no jo, on to neunesl ten handicap Damiánka. Ale myslím si, že to je jedno obrovské kliše. Tak to není, že kdyby ten vztah, kdyby tam nebyly jiné potíže, tak ten vztah to vydrží. Ale u nás to bylo opravdu o jiných problémech. Nicméně ty seš vlastně v situaci, téma zní nemoc dítěte mi změnila život. Ty jsi v situaci, kdy Damiánek vyžaduje non-stop péči v podstatě, takže ty seš na to sama, ale zároveň nemůžeš pracovat. Jaké to pro tebe je? Protože já vím, že ty jsi člověk, která žila svojí prací. Je to tak. Víš co, jak kdy? Někdy se mi to snáší lépe, zvlášť, když máme hodně aktivit, když hodně jezdíme na ty rehabilitace třeba, to je takový náš vesmír, nebo různě na výlety, když Damiánek zrovna nemá rodit, když už je hezký počasí, chodíme třeba na dlouhý výlety, dlouhý procházky, což já miluju třeba, nebo na různý interaktivní výstavy, které baví i mě, i Damiánka. A nebo když se setkáváme teď už konečně se s přáteli, protože dlouhou dobu opravdu Damiánek na tom byl tak, že jsme i kvůli tomu imunodeficitu se dost vyhýbali nějakému třeba dalšímu kontaktu, protože nám kolikrát stačilo jít opravdu do obchodu, nevzít si respirátor. A Damiánek prostě na 3 týdny lehnul. A jak se na tom byla psychicky? No, jako bylo mi těžko. Protože jsem opravdu non-stop upoutaná. Jako samozřejmě bylo to smutný. Kolikrát jsem si pobrečela, asi jako úplně každý rodič, co se ocitne v takové situaci. A ta izolace taková byla hodně těžká. Ale zase člověk si v tom najde to svoje a třeba se o to víc, nebo já jsem se o to víc soustředila na studium různých věcí. Já jsem si pročítala různý lékařský studie nebo vědecký studie. Takže jsem pořád onemocnění. Byla v tom. A byla jsem pořád v tom, nebo různé věci o neurorehabilitacích a tak. A nebo i jiné věci, které mě samozřejmě zajímají. A takže vždycky jsem se to snažila nějak prostě udělat únosné. I po té psychické stránce, aby to nebylo jenom, že člověk je doma a vlastně jako nic. Já teďko odbočím od Damiánka. Opravdu se budu věnovat tobě. Máš možnost z toho aspoň na chvíli někdy uniknout? A jde to vůbec říct si tak? A teď se odpojím třeba na 2 hodiny nebo na půl dne? Hodně málo. Je to opravdu zřídkavý. Ale většinou je to tak, že hlídá babička nebo třeba přijel bratr s rodinou. A fakt je to jako jenom na pár hodinek a velmi málo. A většinou třeba když babička přijela takhle pohlídat, tak a hnala mě vyloženě ven. Říkala, teď jdi dělat prostě, co potřebuješ, a jdi se zrelaxovat. Tak já jsem kolikrát už neměla ani sílu. Já jsem byla tak strašně unavená, že představa, že se půjdu někam jakože bavit nebo jenom na kafe, tak byla docela jako taková nereálna. Takže jsem byla ráda, že můžu na chvilku jenom vydechnout. Ale tak je to lepší. Je to lepší, protože Damiánek teď dělá velké pokroky. A přijde mi to teď trošičku snaží, byť on vyrostl, je pro mě hodně těžký fyzicky, ale celkově ten jeho zdravotní stav se teda tuk hodně zlepšil, takže je to únosnější a už jako mi to přijde, že jako jdu ven a už jsem třeba méně nervózní, že se vrátím a bude nějaký zdravotní problém. Když se vlastně teďko naťukla to, že sice vyrostl, ale že to zvládáš, a až mu bude třeba 15, 16, bude to dospělý chlap, budeš to zvládat? Nebo je tam vidět progres, tak možná to půjde, nebo prostě počítáš s tím, že jednou budeš potřebovat pomoc ještě nějakého asistenta, asistentky? Je pravda, že takhle daleko do budoucnosti se úplně nedívám. Nedokážu to ani odhadnout. Jako mě třeba na fyzioterapii říkali, že to už bude chodit do té doby, ale jako jestli bude chodit úplně, jako aniž by potřeboval třeba, já nevím, mít
jakoukoliv oporu, třeba nějakou hůlku nebo chodítko. To je otázka. Zřejmě ano, asi ano, já tomu věřím, že jo, ale jako nemám tu křišťálovou kouli, abych to dokázala říct. A samozřejmě, když občas takhle o tom přemýšlím, tak, tak si neumím představit, že bych jako unesla už potom, nebo dokázala nějak jako fyzicky manipulovat s velkým klukem, samozřejmě. Nicméně teď se prostě v jeho 9 letech nedá vůbec říct, co bude v těch jeho 15 letech. Nevíme třeba. To, nevíme to. Jako ten vývoj teď jde velice hezky, ale samozřejmě uvidíme, no. Já jsem zmiňovala, že jsi oddaná vždycky tomu, co děláš. A ty jsi vlastně stejně se zakousla do pomoci pro Damiánka, šance pro Damiánka. Říkali jsme, že jsou to stovky tisíc, které jsou potřeba na pomůcky, na rehabilitace. Ty jsi se rozhodla pro sbírku. V jaké fázi to je? Jak moc to pomohlo? Ta sbírka, my jsme ji nakonec prodloužili. Prodloužili jsme ji opakovaně právě ve spolupráci s Doniem. A musím říct, že pomáhá velmi. Už jenom takové to, takový ten klid na duši, že nemusím někde prostě dolovat, sbírat ty statisíce právě na ty speciální pomůcky, na ty ortézy, na ty rehabilitace, které mu nesmírně moc teď pomáhají. Tak mě se hodně ulevilo, musím říct. A současně nám to umožňuje jednak uhradit vlastně ty ortézy, jednak hradit rehabilitace, protože ty rehabilitace celkově, asi kdybychom cvičili tak jednou týdně, do toho si dali pauzu třeba v létě nebo kolem Vánoc, tak to vyjde přes 100 000 korun. A pochopitelně jednou týdně není úplně ta meta, není to, ideálně by bylo minimálně dvakrát. A to jsou vždycky dvouhodinovky, ta jedna dvouhodinovka jenom stojí 2600 korun. Do toho se přidává logopedie, která je bohužel také soukromá. Nebo bohu dík, my máme teda skvělou logopedku, to jako jo. A ergoterapie, jako spousta tady těch věcí a jsou to obrovské položky vlastně k tomu měsíčnímu rozpočtu navíc. Nicméně zcela prakticky. My jsme říkali, že ty nepracuješ, protože není kdy pracovat. Samozřejmě, kdyby si pracovala, tak je snaží něco financovat, ale to není možný. Takže jaký máš plán dál? Ta sbírka přece jenom prodloužili jste ji, ale je to něco jednorázového. Máš nějaký další plán do dalších let? No, já upřímně doufám, že se mi podaří Damiánka posunout natolik, aby byl co nejvíce samostatný a že třeba časem i s ohledem na ten jeho zdravotní stav půjde, aby chodil alespoň několikrát do týdne do školy a zbytek jsme se třeba učili doma. A že postupně třeba díky tomu budu moct rozvinout nějaký svůj vlastní projekt, nějakou svou vlastní pracovní záležitost. Takže máš plány a sny. Mám plány, mám sny, ale kdo ví, co se všechno podaří. A ty se snažíš nejen o tu pomoc, ale zajímáš se i o léčbu, i o výzkum. A ty si, už jsme řekli, že jsi ve spojení s rodiči napříč světem. V Česku má vlastně tu diagnózu ještě někdo? Nebo je Damiánek ojedinělý případ tady? Vím, že my jsme byli úplně první. Tenkrát nám říkali, že neznají nikoho. Na genetice v Motole nám říkali, že neznají nikoho dalšího v České republice. Já jsem potom se setkala s tím, že jsou asi ještě dvě rodiny u nás, minimálně dvě rodiny, které mají taky takto zřejmě nemocné děti, ale neznáme se osobně tedy. Ale jsme právě v kontaktu s rodičema ze zahraničí díky jedné obrovské facebookové skupině a díky jedné nadaci, která se právě věnuje tady tomu syndromu. A tam probíhá v tuhle chvíli výzkum. Výzkum vlastně léku na tyto onemocnění. A samozřejmě to je taková velká komplexní tematika, protože je to tak zřídkavý syndrom, že je těžké to zafinancovat ten výzkum a vývoj toho konkrétního léku. Samozřejmě ty farmaceutické firmy v tom nebudou mít úplně enormní zájem, takže je to spíše velká iniciativa těch samotných rodičů. Naštěstí mezi těmito rodiči jsou lidé, kteří v minulosti, právě ze Spojených států, kteří v minulosti pracovali na vývoji jiných léků na jiná vzácná onemocnění. Takže s tím mají reálnou zkušenost. A řekla bych tak naprosto zjednodušeně vědí, co a jak. Takže my teď jdeme nějakou cestou, teď zrovna probíhá velký sběr dat, jaké jsou veškeré ty symptomy přidružené tady k tomu onemocnění, jakým směrem zhruba by se měl ubírat ten efekt toho léku, co přesně by měl řešit, protože těch možností je několik. A samozřejmě je to všechno o penězích. Je právě ta finanční stránka důvod, proč ty jsi o tom začala mluvit i takhle veřejně? Protože ty jsi o tom dlouho nemluvila nebo nechtěla mluvit. Je to tak, já jsem vlastně šla jsem s tím příběhem ven až v momentě, kdy jsem vypsala tu sbírku pro Damiánka. Ale bylo to tak, že jsem napsala ten příběh na to Donio. A jako neměla jsem nějak úmysl to medializovat. A
A i vůbec napsat ten příběh, jít s tím ven jenom na tom Doniu, s tím vědomím, že si to přečte třeba spousta lidí, tak pro mě to bylo hodně těžké. Já jsem víc než půl roku o tom uvažovala, jestli ano, ne, ano, ne. A viděla jsem, jako, že ty peníze vlastně nedám asi z jiných zdrojů úplně dohromady a že to prostě bude nezbytné. A furt jsem váhala a furt jsem si říkala, tak ještě počkáme, ještě se obejdeme bez tamto, ještě se obejdeme bez rehabilitací, ještě něco, nebo myslím bez těch neurorehabilitací. Až pak jsem viděla, že opravdu to nejde a Damianek ty věci nesmírně potřebuje, ty ortézky, rehabilitace a jiný věci. Tak pak jsem si řekla, dobře, prostě je jedno, jak to mám já. Tady nejde o mě, jde o něj. Mm-hmm. A prostě půjdu s tím ven. Šla s tím ven spousta jiných lidí, tak to nějak prostě zvládnem. Na to konto se mi začaly ozývat moji bývalí kolegové. Včetně tebe. Ano. Takže ten příběh Damiánkův proběhl médiama. A už to je prostě hotová věc. A já samozřejmě, to moje osobní prožívání toho není moc příjemné. A samozřejmě je rozdíl, byť jsem z televizního prostředí, je rozdíl působit někde jako reportérka kdysi a hovořit někde vyloženě o osobních věcech. O těch osobních se mnohem hůř hovoří. Ale cítíš, že to třeba i něco přináší, kromě té finanční stránky, že třeba cítíš podporu, naději, anebo že se takhle po dlouhé době vidíme? Určitě ta setkání jsou skvělá. To děkuju. A je moc hezký sledovat, že právě na základě té sbírky mě se začala ozývat spousta lidí, které jsem v životě potkala. Fakt desítky lidí. A je to třeba 10, 20 let jsme se neviděli. Nebyla příležitost se setkat. Každý jsme někde jinde. Žijeme úplně jiné životy. A těhle lidé se mi začali ozývat. A ať už třeba s nějakými slovy podpory, nebo že ano, že něco Damiánkovi poslali a že nám moc a moc drží palce. A musím říct, že to přišlo v takové té době, kdy pro mě bylo hrozně těžké být na všechno sama. A ty všechno pro toho Damiánka zajišťovat, manažovat. Prostě samozřejmě jsou tam ty obavy o něj obrovské. Jak to bude? Je to spousta věcí dohromady. To jsou jednak ty finance, ano, jednak to, že seš v tom jenom ty. Ano, že jsem nechala svoji práci. Vlastně. No ano, přesně tak. A teď do toho vlastně přišla obrovská podpora ze všech stran od různých lidí, ať už třeba ještě lidi z mého rodného města, nebo spolužáků z gymplu, spolužáků z vejšky, nebo i lidi, kteří mě učili na vejšce, nebo kteří tam jenom učili, aniž by učili mě. A samozřejmě lidi z práce, nebo bývalí sousedé. Jo. Tak to bylo hrozně krásný. A je to moc krásně. Z toho ohromně vážím. A je to pro mě obrovská podpora. Moc tím lidem děkuju. A je na tom hezký i vidět, že vlastně člověk, i když není třeba, nebo nemá příležitost být v kontaktu s tou svojí sítí vztahu, takže ta síť vztahu prostě existuje. Takže jsem za to vděčná. A já ti moc děkuju za rozhovor a budu držet palce pro největší šanci pro Damiánka. Děkuji moc. Děkuji za pozvání.